Čau všichni, vítejte u říjnových Baru News. Říjen byl pro mě docela zásadní měsíc, protože se stala jedna věc, která je v životě hodně zásadní, ale o té budeme mluvit až na konci a teďka jdeme na klasických 10 bodů, jako v každý Baru News. První bod je kosmetika, kterou jsem nejvíc používala. A to je určitě tahleta řasenka od Gauche, která se jmenuje Catchy Eyes, je naprosto skvělá. Já jsem ji kupovala při dnech Marianne, kdy stála ve Fun Parfumerii asi 99 korun. S tím, že klasická plná cena je 269 korun, ale ta řasenka krásně prodlouží řasy, zahustí, natočí, je opravdu skvělá a pasuji teďka a tu nejlepší řasenku společně s řasenkou od Shein. Dále jsem se taky vrátila k této Calvin Klein Into You vůni. Já už mám asi druhou nebo třetí, mám ji hodně ráda. Mám hodně ráda i její cenu, která je v akci kolem 500, 150 ml, což je fakt pecka. A ta vůně je hrozně hezká, já v ní cítím i takový pánský tóny, ale přitom je sladká. Já jsem si vždycky myslela, že ty pánský tóny tam cítím, jakože si je tam vymýšlím, ale pak jsem jednou, asi před půl rokem, psala článek o vůni, který mám doma. Dávám odkaz zle dolů do infoboxu a tak jsem si pročítala vlastně všechny informace o těch vůních, že jo, co v nich je a tak dále a tak dále. A opravdu jsem si dočetla, že ta Into You nějakou takovou pánskou ingredienci obsahuje, takže jsem se to nevymyslela. A kdo scháníte nějakou značkovou vůní, která hezky voní, docela relativně dlouho vydrží a stojí opravdu pár korun, tak tahle ta Into You je mnou určitě doporučována. Super věc do domu, kterou jsme si tenhle ten měsíc koupili, je určitě tenhle ten Mephisto spray na skla u krbových kamen. Kdo topíte v krbovkách, tak to znáte, že jo, pořád to je zakouřený, pořád se to musí čistit, čistit a čistit a čistit pořád dokola. My jsme používali kupulet HGčko, a to bylo super, teďka nám došlo a rychle jsme něco potřebovali. Tak jsem skočila do Tety a jediný, co tam měli, je tohleto Mephisto, tak jsem to vzala a jsme úplně šíleně překvapení, jak je to skvělý. Krásně to ty skla umeje a možná opravdu líp než to HGčko, který je dražší. Já se o tom už teďka nebudu rozkecávat, protože plánuju natočit update uklízení, takže tam o tom budu mluvit víc. Co mě zklamalo, co se týká kosmetiky, tak to tady zase nic nemám, protože teďka už se mě opravdu dlouho nestalo, že bych si koupila něco, co by mě nevyhovovalo. Je to tím, že člověk sleduje blogy, sleduje youtubery a tak nějak už má každý měsíc víc a víc zkušeností s kosmetikou, ví, co mu bude sedět, ví, co mu nebude sedět, takže tenhle měsíc mě teda nic takového špatného nepovedlo. Co mi chutnalo v říjnu? Chutnaly mě dvě jídla, které jsem měla ve dvou restauracích. Jedna restaurace byla ve Velkých Losinách, tam netka u té výrobny papíru. Hrozně hezký prostředí, servírka se mohla trošku usmívat, ale vem to čert. Každopádně to jídlo bylo hrozně dobrý a fakt levný. Já jsem měla nějaký vepřový líčka, myslím, že vepřový líčka na červeném víně s nějakou kořenovou zeleninou, nebo na pivu to bylo, no to je jedno. Každopádně to byly líčka s takovou dobrou omáčkou a s bramborovou kaší, pak jsem měla vývar a pivo a David měl nějaký řízky, potom měl taky polívku a taky pivo. Bylo to oboje hrozně dobrý a platili jsme 400, což je úplně super cena na to, že jsme se oba najedli. A potom další restaurace, o které jsem vůbec nevěděla, že je. A přitom je tady 30 km od nás v Ústí nad Orlicí, jmenuje se Pivovar. A tam vaří strašně dobře, je tam i hezký prostředí. Tam jsem si dala tom yum polívku a šunku, taky na červeném víně s bramborovou kaší. Pak ještě čaj jsem si dala a kamarád si dala vlastně úplně to samé, co já. A taky jsme platili necelý 400, takže to taky vůbec nebylo drahý. Takže pokud pojedete buď přes Ústí, anebo přes Velký Losiny, určitě se tam stavte. Co jsem nejvíc nosila? Nejvíc jsem nosila tuhletu parku, kterou už jsem ukazovala v nákupech za září a spousta z vás už mě psalo, že jste si ji objednali taky, takže z toho mám fakt radost. Vypadá teda takhle, ještě takhle, má tohleto tu kapucu, přesně jako jsem ji ukazovala. Ona je trošičku zateplená, takže já jsem teďka nosila jenom třeba tričko s dlouhým rukávem a na tohleto. Já nejsem nějaký extra zimovřivec, že bych furt jako chodila hrozně zobalená, takže já si myslím, že pokud nebudou nějaký úderný mrazy, tak v ní budu chodit relativně asi dlouho.
písničky za říjen, nejvíc co mě teďka líbí, písnička od Robina Schulze, která se jmenuje Sugar. A pořád si ji vždycky zesiluju všude a fakt se mi strašně líbí. A potom písnička od Naughty Boye a Beyoncé, která se jmenuje Runnin. A obě ty písničky budete mít v odkazech dole v infoboxu. Pak tady máme filmy, co se týká října, a to jsem zkoukla tři zajímavé filmy, které bych vám určitě doporučila. Jeden film je Age of Adeline, alias Věčně mladá v češtině, kde hraje Blake Lively. Ten film je hrozně hezký, je takový spíš pro ženský, pro chlapy to asi úplně nebude. Já jsem na to koukala sama a moc se mi to líbilo. Pak jsme koukali i s Davidem na film Divočina, kde hraje Reese Witherspoon, a ten film byl hrozně zajímavý. Byl hrozně zajímavý, protože byl za prvý podle skutečné události a za druhý to bylo hrozně hezky sestříhaný, bylo to hrozně hezky udělaný. A ten film byl fakt jako super. A pak jsme teďka koukali, nebo víceméně David zpál, já jsem ležela a koukala jsem na film Teorie všeho. Dávala jsem to na Instagram, hrála tam ten Eddie Redmayne, doufám, že jsem mu teďka neskomolila jméno. Je to o vědci, o Stephenu Hawkingovi, a ten film je taky zajímavý, takový hodně k zamyšlení, a hlavně ten Eddie je prostě naprosto dokonalý herec, to klobouk dolů, fakt mazec. Na co jsem v říjnu pyšná, to je 8. bod Baru News a... Byli jsme s Davidem běhat, začali jsme běhat, takže jsme si začali takhle hejbat, z toho mám radost. Pak jsem našla úplně super stránku na uklízení, co mě poradila kamarádka, takže uklízím podle toho a fakt mě to úplně baví a šetří kupu času. Ale to teďka tady nebudu rozebírat, to potom vám řeknu v tom updateu o tom uklízení, takže to jsou takové dvě věci, které tak mě jako potěšily. Závazek do listopadu beru asi to, že chci dál uklízet a dál třeba běhat a tak se o sebe starat. A co chystám? Chystám určitě update o tom uklízení, chystám novou mirror makeup a pak takový ty klasiky a uvidíme, co ještě chystám, protože, a teďka jdeme k tomu zásadnímu, co se mě událo v říjnu, stalo se mně to, že jsem skončila ve firmě, kde jsem pracovala, ve firmě Chlorella Centrum. Ono se to událo všechno hrozně rychle a tak všechno hrozně zvláštně, že to furt ještě tak nějak vstřebávám. Vypadá to a doufám v to, protože mi to slíbili, že hnedka od 1. listopadu nastoupím do jiné firmy a budu dělat úplně super práci, která doufám, že bude super i pro vás, protože z této práce vyplývá spoustu nových recenzí, spoustu i dalších videí, takže ta práce by měla být skvělá jak pro mě, tak i pro vás, pro ty, kteří mě rádi sledujete a máte rádi moje videa a máte rádi moje články, ale jelikož ještě nemám podepsanou smlouvu, tak to tady nechci zakřiknout, nechci to tady víc rozebírat. Uvidíme, když tak potom bych třeba i natočila speciální video o tom, co budu dělat za práci a nějaký takový povídání, takže to uvidíme, až podle toho, jestli opravdu tu smlouvu podepíšu, protože dokud tam nehodím ten svůj klikyhák a nebudu mít tu smlouvu podepsanou, tak o tom moc nechci mluvit, což si myslím, že je pochopitelné. To byly teda říjnový Baru News. Já doufám, že se vám líbily, že se těšíte na to, co bude, protože já se na to moc těším. A taky se těším na vás u dalšího videa. Tak se mějte krásně a zatím čau.